Ready to Rumble Boxing je hra na PlayStation. Předpokládám teda, že to bude box. Vůbec nevím, jak to bude vypadat. Trošku naladím obraz. Uvidíme. Pěkný. Pěkný výbuch, takhle by to mohlo pokračovat. Je škoda, že to bude box, že to nebudou nějaký výbuchy. To by bylo lepší určitě. Zajímá mě teda, jak to bude zpracovaný. Asi takhle, jak to teďka vypadalo normálně. Teď tam uvidím rig. A sakra. To nevypadá realisticky. Ježíš, co to je? Takový afroman. Ježíš Maria. Tu držku, to je strašný. Takže zmáčknu start, podívám se tady do nějakých voleb. Ježiš, to je strašně nepřehledný to menu. Skill level medium. Můžu si dát lehkou, nebo těžkou, necháme medium. Knockdown 3, kola 5. 60 sekund se bude hrát, muzika na 50, zvuky na 100, stereo, ovládání se podíváme. Tak co tady máme? Vysoký levej, levá pěst. Je trojúhelník. Čtvereček je, ne pravá, pravá pěst. Čtvereček levá. Kolečko křížek zase nízká, pravá levá. A L1, R1 je nízký blok, vysoký blok. To je na mě moc to ovládání. Bych musel hrát tak týden, abych to všechno věděl, kdy a jak udělat. Vibrace mě nezajímají. Dobře, takže tohle si nechám, jak se z toho leze. Back. Zajímavý dvojmenu. Tak, tady asi nastavení, že chci dát do základu. Takže všechno v pohodě. Šampionát nebo arkáda? Dáme si šampionát, to je jasný. To je vždycky zábavnější. Blablabla, jasně musím vyhrát, takže nová hra. R. O. To by stačilo. End. Tak. Boris. Knokimov. Čekaj, tam nějaký statistiky. Nemá. Všechno má na nule, jo. I sílu. Taky divný, ne? O tomu pak musím dát. Tohle je Butcher Brown. To je ten s tou držkou. Afro Thunder. Víš, jsou všechny divný. Asi mu to asi toho Afrikána. Má smajlíky na pěsťovce. No, tak co teď? Můžu ho vytrénovat. Title fight, prize fight, exhibition fight. Obchodovat s ním, vybrat jinýho. Aha, takže já ho vytrénuju. Aerobic training. Koupit. A nebo manuál. Co je tohle? Sway back training, to je ten balón, jak do něj boxujou. No to jsem myslel, že je tohle. Speed back training. No to, co je tohle teda? Jo, to je přivázaný z obou stran? Jo, tak to je něco jiného. Aha, jasný. Jsem myslel, že to je tohle.
To je normální pitel, činka, nějaký steroidy, ne? Vitamíny. Tohle budou nějaký steroidy asi. Aerobik, zkusíme aerobik. A manuál nebo koupit? Zkusíme, jo počkat, trénink auto nebo manuál, aha. Tak necháme manuál a koupím to. A mám nějaký prachy nebo jak to tady funguje? Tak, instrukce. Musím zmáčknout správný tlačítka. Dobře, takže křížek, kolečko, křížek. Už teď. Všechno se minul, je to? To dělám dobře. Ono, můžu to mačkat víckrát, ono to potom zabere. Já jsem to chtěl zmáčknout vždycky přesně, když ten balonek dopadne. To mi nebralo, takže teďka to mačkám furt. A je to lepší. Training complete. Hodnota 78%. Už budu mít nějakou sílu teďka. No jo, něco mám. Nějakou obratnost. A když to dám znova. A teď žádný... Stojí to 5 kilo. A já mám 5 kilo. Aha. A když dám automatiku, to stojí furt stejně. A tady, což je 51 tisíc to stojí, teď mám 500 ubohou. 51 500. No jasně, takže tady ty další jsou až potom, když už něco vydělám. Tak já si dám ještě aerobik jednou. Zkusím dát automatiku, co to udělá. Trénink. Hele. Hodnocení, že je línej, jo. A přitom na 100%. Dobrý. Jakože jsem asi línej, že jsem to nedělal manuálně. Takže title fight. Bojuj, aby se posunul nahoře v hodnocení. Ale musím na to mít 2 litry, abych tam mohl jít. Dobrý. Tady o ceny. Bojuj, aby si zvýšil prachy. A můžeš se taky vsadit. 2 litry. Takže sem bych mohl. Exibice je co? Bojuji jeden proti jednomu. Proti jinému hráčovému saveu. Tak to ne. Tady můžu prodat toho boxera. A vybrat jinýho, jasný. Takže já si dám tady ten prize, to je jediný, co můžu. A huba. Money nula. Doleva doprava, abych si změnil něco. Dám doleva doprava nic. A nebo to mi říká jako až ve hře, že to mám dělat. Asi jo. Ne, to je asi, že si mám vsadit. Doleva doprava, že já mám 0 korun, tak to nic nedělá. No tak start. No a teďka všechny ty chmaty. No to má vlastně jenom levou a pravou pěsťovku, ale horní, dolní a ještě blokova. To vypadá nějak noblesně. A zase to má to rozlišení hnusný. Co to je pro boha? Já to potřebuji pauznout. A zase narovnat obraz. Tohle bude asi problém emulátoru, že si s tím neumí poradit. No. Počkat, zase podívám tady. No. Je to prostě splácnutý v tom emulátoru. Budu se podívat po nový verzi, jestli to náhodou nemá vyřešený, protože to přece není normální. Tak aby to nikdo nehrál. Zkusím tohle. Tak. Pak to zase v tom menu budu mít roztažený. Že jo? To prostě nejde, tohleto. Ještě kousek, tak. No. Kamera normál. Rotuje okolo hráčů, no tak to by byl úplný chaos.
Pohled z ringu, to by bylo možná lepší. Kolem ringu. Z pohledu první osoby. Z pohledu druhého hráče. A můžu jako boxovat proti svým kameře. Takže necháme si asi normál. Cornerman. Nějaký člověk v rohu. Zapnutej. Nech mě, já neumím. Au. Počkat. Great. Au. Proč tam mám room vlevo? Ah, to je Rumble. Co ten opičák řve? Nech mě bejt. To je proti pravidlům, nech mě. Krá. Tak hezky jsem můj natah. Zajel. Hlavou mezi špagáty. Já mám nula. Nabijte mě. Ne, nabijte mi, ale... ale, extra, ale pěkně, jako je to udělaný. Jak ztratí rovnováhu. Ne, ještě jednu, můj. Flákni můj. Tak. Už se nezvedne. Nezvedej se. On se zvedne. Ježišmarja, kolikrát ještě vyleze? No. To se zbudím sám, nebo musím mačkat? Jiné řek. Mačkat, trouhelník. To má větší pecky. No. Jsem to měl vykrejt, sakra. Kolečko. To je čtvereček. Tak. No konečně jsem vyhrál, už se nezved. Soudržky. No, teďka mám roztažený obraz. Tak já ho vytrénuju, kolik jsem vyhrál, 2 litry. Jo. Tak tady na to... Tady nevím, kolik to stojí. 1000, jo. To stálo předtím úplně miliardy. Stálo miliardy, teď to stojí 1000, tak já nevím, jestli za to mám dát. Ale já to asi... Ne, já to udělám jinak totiž. Já půjdu zpátky. Já si na sebe vsadím. Nechci teďka... Jak exit? Jako exit z tréninku? Ne. Si dám price. A teď si vsadím na sebe. Jo, tady to sázím všechno. Nějaká ženská. Doufám, že mě nezmasí. Prčic, ale já hraju ten šampionát. Tam budou furt lepší a lepší. Ona mě zmasí. A prohraju všechno. A to se mi nechce. Ale musím to risknout. Chci vydělat pořádný balík. Váha 130, jo. Ona je těžší než já. To budou asi nějaký jiný jednotky, ale stejně. A teď uvidíme to, že to neodmáčknu. Byl nějaký prkenej divně. A ty animace to má dobrý teda. I tu fyziku, jak se zamotá a praští sebou vozem. Tak to je super teda. Já jsem čekal nějaký chodící prkna. Tam šaškuje, pak dostane podržce a skončil. Ježíš, co to je? Taková plavkyně. Už plave. Ty nebudeš tancovat, budeš. Hm? To bylo celý, jo. No, já jsem byl teda lepší. Už na to jdem. Co kdybychom se domluvili, jo? Já jsem začátečník, ještě mě necháš vyhrát. Jo. Au. Já jsem si ještě... Co to bylo? Ona má nabitou pěsťovku.
No on nic nedělá, ten blbec. To asi jsem prohrál všechny prachy. Zkusím mačkat. Mačkat, mačkat. No, možná to rychlejš nabíhá, když mačkám. Ježišmarja, už má zase nabito. To se nějak logicky vykrývat asi. No tak tohle. Už jeho čas. Můj oblíbený útok trojuhelníkem nezabral. Mám vědět, jako jak se mám krejt? Dole nebo nahoře? No, jsem se kryl obráceně. Stávej. On už se nevzbouzí. Strašně málo. Moje prachy budou v čudu. Jsem uměl radši vytrénovat. Au. Ona dává tak rychlý pěstovky. A ten můj se vždycky půl hodiny napřahuje a pak skoro nic neudělá. Tohle byl pěkný podběrák. Jak to, že ho teďka nedělám? On dělá po každý něco jiného. No, tohle byl parádní podběrák. A mačkám furt stejný tlačítko. No, to bylo to samý tlačítko a žádný podběrák to neudělalo, jenom to do ní tak šťouchlo. Zase. Au, au. A je po mně. To už nevstanu z mrtvejch teďka už. Moje prachy jsou v tahu. Tak myslel, že na mě budou ještě hodný trošku, no. Od začátečníka. No, mám nula. Zbývá ještě 18 bojů. Co teď? No, to já to musím vzdát. Protože další už... No, kde si vidím prachy? Tady musím zaplatit. Se mě nepustí. No, se mě pustí a tady mě zbijou. Exibice. Nemůžu. No. Tak co teď? To je jako konečná. A to zkusím ještě jednou. A to tam bude už třetí, no. Tak třeba když si na sebe nevsadím, tak on nebude mít takovou motivaci mě mlátit. Váha 175, tak to určitě nebudou kila. A nebo to je 17 s, nebo 17 a nějaká jednotka. Odmáčknu to. Teďka ten jeho taneček bych chtěl vidět, no ale... Au. Čekám jedno tlačítko. Co je? To, že se ho nabíjel. Au. On tam dělá nějaký cheaty. On to prostě mlátí tou rukou, ale po každý to mlátí nějakým jiným úderem. To si pak nedá tady nic vymýšlet. Jak to říct? Jo, on zase nabíjí, no. No tak to je o ničem. Že se dostanu do slepý uličky a skončil jsem a můžu to vzdát. To nemá smysl. Můžu zahodit celý turnaj. Mám si tady exit. Nechci si to saveovat. Teď si dám znova... Když si dám arkádovej, tak tam se nebudu vylepšovat, že jo? Tam si prostě jenom zahraju s někým proti někomu. Podívám se, co tady je za obludy. Držka. Já. Tlusťoch. Něco.
Plešón. To je ta plavkyně. Nějaký Japonec. Zase něco. Divnej. Další ženská. To je tenhle ten motač. Ale tohle. A pak je tady, že se mi to náhodně vylosuje a potom to jsou tam ještě 4 políčka, možná, že jsou tam nějaký odemykatelné postavy. No ale tohle teda nechci, já se chci tady vylepšovat. Počkat na nápad. Už jsme si to vyzkoušeli. Takže si to můžu přepnout na lehkou obtížnost, třeba porazím druhýho aspoň. Šampionát. A teď tady už budu mít zase úplně čistýho toho černocha, že jo? No. Možná, kdybych si to uložil, tak bych s ním mohl hrát ten šampionát zase od nuly. A asi jenom jako jinýho tohle nechci. Tohle se mi taky nelíbí. No tak asi ho vemu. Vytrénuju něco na něm. No, viděl jsem dobře, ne? 500. Tak kde jsem to vzal, že to stálo 50? Tady? Jo, to je dolar předtím. Jo, takhle, to není 51 tisíc. To je dolar, ta pětka na začátku, to není pětka, to je dolar. Takže 1500 to stojí. No, teď už to dává smysl trošku. Tak asi tady automaticky vytrénuju dvakrát tohle. Tak, jak vypadají moje statistiky? 9% dexternita. Dáme si price. A teď jsem na to zvědavý. A je, druhá ženská. Ta se nechá porazit, protože je jako první. A navíc to mám na lehkou obtížnost. Dobře, já to nechám. Abych potřeba odmáčknout jenom tady toho prdělu. Abych viděl, co oni tam budou vyvádět. To mě zajímá, ne? Tady ten... Mám las. I have enhanced superior training. Mi si stálo za to na tohle čekat. Takový tintítko. Co to tady na mě bude zkoušet? Ale mám ro. Ona taky. A sakra. Ještě prohraju, ne? Že by to byla náhoda, ten začátek. Má nabito. Já jsem měl taky nabito, ale vůbec to nenabíjí. Tak tady bude asi... Bude asi problém. Asi se nikam nedostanu. Ten začátek byl asi nějaký zázrak. No, já se tady ani nezvedám. Já se kryju. No, se to ne... Jak to? Co to dělá, sakra? Já se tady uhejbám. Já když se kryju a dám zpátky, tak on tam dělá.
No, ale po mně. A nebo ten šampionát, teď to vypadalo jako, že... Já nevím, jak to vypadalo. Že asi ty další bojovníci nebudou těžší a těžší, jako třeba v Mortal Kombatu. To spíš vypadalo jako, že prostě jsou nějaký a oni se střídají a někoho sejmu a někoho ne. Ale tenhle ten je to, ten Černoch se mi líbil víc. A je držka, jde proti mně. A toho jsem předtím zabil, tak schválně, uvidíme. Jenže oni mě nenechají nic vyzkoušet, teď jsem zjistil, že se tam můžu nějak uklánět, ale to nechci. To přeskočím. No, a můžu se uklánět i dopředu, ale no, opice se nabila. Ne, já tam dělám asi nějaký speciální chmaty, můžu dělat. Když... Prostě mačkáma dopředu. Mačkáma dozadu, tak to dělám něco jiného. To dělá takový podflák. To není podběrák, to je podflák. Ježíš, ta opice už zase řve. Ale když dávám k němu, tak to dělá něco jiného od něj, když to dělá stejný tlačítko, ale dělá to různý věci. Tak třeba nahoru je tohle. A dolů je taky tohle. A k němu je jenom takový šťouchnutí. A od něj je pořádný podběrák, tak. Došel čas. Ale já se můžu taky nabíjet, během toho, co se nabíjí on. Au. No jo, tak tam je ten chmatu víc. No, já jsem myslel původně podle toho nastavení ovládání, že tam bude jenom jedno tlačítko, jedna pěsťovka jenom z jedné nebo z druhé strany. Ono je to mnohem komplikovanější. No je. No tak to já nemám šanci, když jsem nezabil ani tohle. A si to zkusím znovu vzít ještě toho Černocha. A to asi nemá cenu, že jo? To byla asi náhoda. Zkusím ty... Čekaj, ten dozadu natáhne a dám pořádnou bombu. Zkusím na tomhle založit moji taktiku. Úplně trapná taktika. A je, třeba ho to profackuje. No, začím ho to profackovávat. Hele, nabiju se. Ježiš, co mu tam nastrkuje držku. Já nevím, čím jsem to dělal, nech mě. Co to dělá, blbče? Dělej, co chci. Ne. Jdi pryč, Krejse. Proč uskakuš? Krej si tu držku a... No on nemůže si krejt držku a utíkat. On může utíkat jenom, když nic nedělám. Já mám rumble, já chci to nabít. No. Jo. Už jsem na to asi přišel. No, pojď si pro poslední. Tak. A dobijeme doplna. Když to nejde, je potřeba založit taktiku na jednom útoku. Tak, a máš to. Výhra. Dejte mi 2 litry, jdu trénovat. Pak, že to nepůjde. Tohle mu prorazí všechen ten blok, co tam zkouší na mě, takže já si dám trénování. A nevím, co si mám dát, protože tady máme něco za litr. Tak zkusíme to. Zkusím to manuálně.
Takže čtvereček. Ježišmarja. Sleduj sekvenci. Ježiši. To je komplet, jo. Víc jsem nic neudělal, skóre jedna. Za to jsem vyplás tisícovku. No, tak to nebylo nejlepší teda. A je něco, zkušenost mi to přidalo. Tohle už manuálně dělat nebudu. Zkusíme, neskusíme, to stojí 1500. Tak tady si dáme ještě automatiku. Zkušenost, je mi k něčemu zkušenost, nevím. On to natrénuje automaticky. No, rychlost nebo dexternita, to je obratnost 23. Vidíme. Zase s tímhle, jo, když jsem ho teďka vyklepnul. Zkusím na ní moji oblíbenou taktiku, jedinou, kterou znám. No počkat, ale když to teďka už umím jako profík, tak bych si na sebe mohl sadit. Pak bych měl hromadu peněz. A pořádně bych se vytrénoval. No sakra, to nevyšlo trošku. To musím správně vyměřit. Tak. To bylo blbě vyměřený. Jak to? Pěkný. Hele, mám rumble. Že... Nevím, jak se nabíjí. No pojď, pojď, pojď. To ještě dám takhle malou. Dobře, tak já ti malou dávat nebudu. Tak, máš to. Chtěl jsem být hodnej. Rychle, dobít. On asi stačí mačkat jedno tlačítko. Ježiši. Tak. Lehni. Pojď. Tak, se ještě dobiju. Ne, když mačkám víc tlačítek, tak to jede rychlejš. 3 sekundy. Nestrkej tam tu hlavu zase. Já jsem ho mohl ještě dodělat. Jestli mě zase lákají jenom na to, že mi dají nějakýho blba. A příště mě vyklepnou. Ani si neškrtnu. A já zase vyhodím 2 litry, úplně zbytečně. Já doufám, že ne. Já na sebe zase vsadím. Price fight. Money. 2 litry na sebe vsadím. Maximální sázku. Buďte na mě hodný, pro boha. Koho pošlou? Zas tohle. No tak to. Ten už ví, jak na to. On má kníra i na hlavě. Podle toho obrázku. Odmáčknem. A teď pojď. Tak. Jak to, o tohle měl schytat teda, ale už si zase dovoluje. No pojď. Říkám ti, pojď blíž. No, není úplně tak blbej zase teďka už, asi. Ty animace jsou super. Rychle. Domačkat. Když ho zabiju v prvním kole, budu mít nějaký extra bonus, ne? Můžu si to ještě nějak dobít. Ještě to jde, ještě. Teď už je to asi na maximum. Knockout bych mu chtěl dát. Že to bych musel mít asi nabito, jenže já neumím nabíjet. Skvělá pirueta. No, za to bych mohl mít bonus, ne? Dělejte. Navalte dalších 5000. Tak, vyhrál jsem. Kolik mám? 6, no. Čekal jsem aspoň 60. Zbývá ještě 15 nepřátel.
Takže já jdu trénovat. Teďka si vyzkouším všechny ostatní tréninky, které mi byly zapovězený. To bylo jenom pro ty bohatší. A si dám manuál, to zase dopadne. Takže manuál, aspoň jednou, ježišmarja, zase tenhle ten pohled z první osoby. Levej trůj. Tak to asi ne. Moc jsem toho neudělal, ale 71% aspoň, no, aspoň tam není nula. Občas jsem se do toho trefil. A co jsem dostal? No. Zkušenost 25% a obratnost 35%. A já bych chtěl třeba tu sílu a staminu. To bude tohle. 2 litry, manuál. Vládnu na manuál, umí každý mlátit do pytle. Ježiši Maria, to je čím dál tím složitější. Čtverečky, trojúhelníky i všechno. A ještě šipky. Ježiši Maria, to nejde. Jsem to netrefil. Já musím udělat ten úder, co oni po mně chtějí, ale copak já si mám zapamatovat tady ty raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Různých věcí, jo, to po mně nemůžou chtít. Poslední pokus mám, no. A to risknu. Levej jab, nebo pravej jab. Čtvereček nebo trojúhelník. Kolečku jsem zkoušel, ale pozdě. A možná to bylo i správný tlačítko. 50% jsem udělal, jo, když jsem neudělal nic. To jsou vyhozený prachy. Prčic. Já nevím, jestli ten poslední trénink mám vůbec zkoušet. Navíc na to už nemám ani 5000, no. Tohle bude síla. No sakra, 10 000 už ale opravdu. Což je 25. To asi mám něco, na co mám. Tohle, ale automaticky. Tak. Tak, co mi to zvýšilo? Něco mi to zvýšilo, ale nic moc teda. Sílu trošku a staminu trošku. A jinak asi nic. To takový prachy. Prize fight. No. Nevím, jak dlouho jak dlouho s ním budu bojovat, s tímhle jedním. Teď už jsem ho skoro zabil. Ještě tam bylo nějakých celkem 20 zápasů mám asi odehrát. A pak nevím, co se stane. Ale to asi neodehraju. Nebo jako já to můžu i odumírat. No. A on už si začíná dovolovat. Že jsem objevil tenhle ten chmat. Jak bych nenahrál vůbec nic. Co tady? Pojď blíž a nech si dát. Tak. Protože já normálním útokem vůbec netrefím ani. To buď vykraje, nebo uhne, nebo já nevím. Takový hezký lustr tam byl. Ne, jak se skácel. A ještě si doplním životnost, tak ještě jeden, už asi ne. No tak tohle ještě dostanu. Už. Si myslím, že jo. Druhý kolo. Cože, na mě rušách. Uhnul. On to vypadá jako, že dostane zásah, ale on uhne jenom. Teď už neuhne. Vítěz. Dejte mi prachy radši, honem. Já si... Mám se na sebe ještě vsadit.
Když se na sebe vsadím, ale mám 3, se to zvyšuje. Tak litr utratím. Bych potřeboval tu sílu, aby se mi hodila. Tohle, co to hodně, tohle hodně dodávalo, že? Zkusím ještě jednou. No jo. A jdeme na price. Vsadím 1500, co mi zbylo. Spojně co? A hele, můj starý známý. Tak uvidíme, jak se předvede. Doufám, že se moc nepředvede teda. Vypadalo, že měl jinou barvu trenek. Ale mohli byste tak jako to odstartovat trošku a ne mě tam hned hodit. Ježiš. Ne, je stejně pořád červený. Tak, hezky si dostal zásah. Teď jsem dostal já. Už máme oba room. Ještě jednu reži k zemi. Hezky, co to bylo za otočku? To byl úplně speciální chmat. Já jsem dal nejdřív k němu, pak od něj. Aniž bych teda chtěl, jako. Jsem chtěl jít k němu, pak jsem se bál. Bych to chtěl ještě zopakovat, ale mi to nějak nejde. Teď, hele. Němu už zase leží, já si tady zkouším otočku. Ani se neléčím. Ne. Už mu tam zase nastrkuje tu držku. Druhý kolo. Co tam ještě? Když už je dávno po něm, co tam dělal? Se tam motal ještě. Takže mám 5000. Jdeme trénovat. Nebo, že bych si ještě ušetřil na tu sílu. Já si ušetřím. Já si ještě jednou si tady zabuxuju. Vsadím si na sebe. Ještě se cejtím. Což já už si můžu vsadit. Já myslím, že maximálně 2 litry. Aha. A hele, zase on. O, já budu bohatý. Tak to jsem neměl utrácet, to jsem si měl takhle našetřit. Já jsem zvědavý, jak dlouho mi bude tato taktika ještě vycházet, ale pravda, že hraju na lehkou obtížnost. A kdyby mi tohle nevycházelo, tak jsem skončil. Ježiš, co děláš? Au. No, mám rumbl. Nevím přesně, jak se to dělá. Dolů od něj zmáčknout, jo? Tak jo, dolů od něj zmáčknout. A teď ne? Padej. Doplníme. No, k němu od něj zmáčknout? Dělá to samý, jo? Od něj k němu zmáčknout. K němu od něj zmáčknout udělá tohle otočku a od něj k němu to asi neudělá nic, ale zkusím to. Od něj k němu zmáčknout, to tu udělá takový přískok a ránu. Přežil do dalšího kola. Jsem chtěl vyřídit. Tak ještě jednu. No, ne, zkoušej to na mě. Tak. Tak jsem sadil 5000, kolik jsem viděl? Zase 5000, takže bych měl 15. Nebo teda, čekaj, 12. Nebo kolik? 12. 2 za výhru a dvojnásobek za sazení. Já jsem bohatý. Tak to jdu ještě. Jestli kolik můžu sadit? Ještě úplně maximum. No jo. A sakra, no je tam. Jestli všechno ztratím,
Já se ho bojím. To by ještě nemuselo být tak špatný. Já to chci vyhrát. Chci vyhrát 12 litrů. Já to risknu. Pak se budu moc vytrénovat pořádně. Jenže on mě asi zabije a budu mít nula. To nebude dobrý. Já to nechci vidět. Price 14 000. No sakra, jsem chtěl vidět jeho taneček. Dobrý. Nechci dát otočku a... Jo. Tak. Ta otočka je napravit. To je jenom taková efektní blbost. Musím moji starou taktiku používat. Ty jak rychle vstává. Ale tady na to seš byl Bayford. Dobijeme, tak to bude v klidu. Už jsem se skoro bál, ale ne. Stávej a nezdržuj, ať ti zase můžeš lehnout. Co? On to mě zobnul. Přiš tu, hej, nejsi, ale máš nula. Tak, zatancuj si, ale ustel si hezky, tak. Dejte sem prachy, jdu domů. Že bych si ještě vsadil. Když to zatím tak jde, tak já bych si ještě asi vsadil. Už mám 26 tisíc. A dobře, tak já se nejdřív vytrénu, aspoň zkusím ty činky, že jo. Když bych náhodou všechno přišel, abych aspoň viděl, jak to vypadá. Jenže to bude asi ovládání. Ať je to nějaký jednoduchý. Instrukce. Zmáčkni a drž křížek, abych to zvednul. Cíl. Dostat se nejblíž, jak je možný, k vršku a spodní zelený lajně. Jsem zvědavý. Takže zmáčkni a drž. To by mohlo být jednoduchý. Aha. Efektivita. Já nevím, co je dobrý a co je špatný. Tam mám power. Efektivita. Už je úplně na nule, nebo... 61. To nevím. Ale už sílim. A ještě mám porazit 11 bojovníků. Já si jdu asi zafajtit. Abych něco vydělal. Sadím celý mění. 20 tisíc mám, jo. 21 mám. A víc nemůžu sadit, jo. Dobře. Takže už jsem narazil asi na strop. A je. Fialový. Vypadá zle. Podíváme se na jeho taneček. Nejdřív musíme přetrpět, ale tohle mám lase prkenýho. Vypadá jak nějaký pianista. Domácí město Zagreb, to je Záhřeb, ne? Jo, dobrý, ukáž toho druhýho, jestli se mám bát nebo ne. To je všechno. To jsi moc nepředved teda. A je docela nabušený. To máš na hlavě účes, který vypadá jako kosa. Au. No sakra.
Začínám se bát. Ne, to bude doufám v pohodě. No, už to vypadá dobrý. Cože? Co to bylo? Stahuj! Lehni, Aleš, potřebuji ruce dobít. Ona mě udělala nějaký cheat. Dobíjej se. Drž kudej pryč. Tady začnou problémy, já už to protrénu. Já už nebudu šetřit. Ne, to jsem nechtěl. On to na mě udělal taky nějaký silnější. Oni snad sejme. No já už se nezbudím. Já jsem všechno prohrál. Zbudím, hele. No tak teď je to v posledním souboji. No co to je, tohleto? Já jsem to chudej. Všechno mi sebrali. Podvod, začal čítovat, no jasně, no. To bych měl takovýhle útok taky, jak vyhrávám mu raz, dva. Takže všechno, co jsem měl. Litr mi zbyl, který už jsem nemohl sadit. To je podvod. Ještě jednou si to dáme, jestli tam bude znova. No tohle si klidně vsadím, no. Tak to jsem asi na cizího neměl takhle blbě vsázet, když nevím, kdo to je a co dělá. Na tohle jsem to měl vsadit. Ježíš, takových prachů. To jsem mohl být tak nabušený. Ale kdybych si pořídil potom nějak toho fialovýho a uměl s ním tenhle trik, jenže bych ho neuměl, jestli se nedělá stejným chmatem. Pojď si pro nákladačku, ty. Proč to rovnou nevzdáš, když víš, že nemáš šanci? Počkat, já bych mohl tady zkusit jinou kameru. Zkusíme, jak to vypadá. To je filmový. Tady trošku dobiju. Tady u toho můžu machrovat. Nic nevidím. Nevidím, jak jsem daleko od něj. To není dobrý. To není dobrá kamera. No, tohle už je lepší. Ani nemusím dobíjet. Dorazím, raz, dva. Čekáte, ještě si dáme jinou. Tu hej, chceš? Dotancuj, lehni. Tak. A je to. No, tak takhle jsem to měl dělat. Vsadit na lamu, tu sejmout a na ní vydělat. A ne na úplně cizího, novýho. Ono je to o těch nepřátelích. Ono to není o tom, kdy přijdou. 64% a 68% dexternita experience. A co teď budu dělat? Dáme si ještě prize fight. Hodnocení, že bych si zvýšil nějak hodnocení. Počkat, můžu se sem podívat a pak se vrátit. Já se podívám. Měl jsi někdo novej. Ne, nechci. Tak tam nejdu. A já bych šel tady na ten title. Musím zaplatit 2 litry. A nevím, co se tam stane. Já mám třídu bronzovou. Rank, žádný hodnocení nemám. Aha, takže tady budu. No jo, jenže já když si zvýším rank, tak oni určitě po mně půjdou nějaký z toho ranku taky. Takže pak už nebudu mít šanci. Je lepší být lama a bojovat s lamama. A tady za to jsem musel zaplatit 2 litry, takže jsem zvědavý, jestli vyhraju teda. Ani jsem se nemohl podívat, s kým budu dopředu bojovat. Takže naštěstí je tady tenhle ten černoch. To by měl být v klidu. Máme nový ring. Ukáž, jsi stejně blbej? Au. To mohla být náhoda. Možná bych si taky měl připravit trošku krytí občas. By se taky hodilo zmáčknout. A jo, jsi blbej. To jsem úplně nechtěl. Lehni. Trošku si doplním.
vždycky vysadí tu držku dopředu, aniž bych chtěl. Tak, máš to. Něco doplníme, ještě bude vstávat asi. Moc se mi to nedoplňuje teda. A teď už nevstaneš. Tak, vyhráno. A mám lepší rank a teďka už nikoho neporazím. Jestli po mně budou posílat ty silnější. Tak se ukažte. Rank 10. Třída bronzová furt. No nevím, k čemu mi to bude. Každopádně jsem za to utratil 2 litry. Což si nám tady select. Boxer, můžu někoho jiného? Nemůžu. Jako můžu z těchto začátečnických, ale... No, ničem. Když si dám obchodovat, tak se něco načte. A budu moc prodat. Jo, takhle. To je se saveu. To je jako od jiného hráče, jo. Si můžu načíst boxera asi. Nebo co to má znamenat. No a já jdu teda zase na tohle. Já si na sebe vsadím, jestli po mně bude někdo jiný. Nebo ten samý. Já tenhle, takže vsázíme všechno. All in. Tady se napaku. Znova to vytáhnu na to jmění, co jsem měl. Pak se vytrénuju. A dojedu ten šampionát. Tady na těch lamách. Doufám. A teď mám rank. Teď budu ještě lepší, doufám. A oni snad budou furt stejně blbí. Co to tady? Na koho tady máváš? On tady něco? Na mě? Zkouší. Já chci pryč. Toho mělo trefit. Ale nějak jako vydržel dlouho. Já jdu radši dál. Se tady budu nabíjet, až se zbudím, zase tam budu vysazovat držku. Než si zase zasadím. Ještě jednu a ležíš. Ještě žije? Cože? Co to? Jo, on se nabil. Ti nepomůže, hošánku. Ti zase vybiju. Ještě bude vstávat. Já mám málo. Nevstávej. Jsi tam zavazoval tkaničky nebo co? Tak. Lehni. Aleš. Vyděláno. Furt málo. Jestli mi tam teďka pošlou někoho jinýho, tak jdu trénovat. Jenže já potřebuji prachy. Jak to vypadá? Mám 14 000, to je málo. Já potřebuji, abych měl základ těch 20 litrů, který můžu v pořád sázet. A zbytek můžu utrácet na trénování. Takhle bych to asi tak viděl. Reach 73 a Černoch jenom 70. To je jak daleko došáhne asi. Ze začátku nejde mlátit, ale jde se pohybovat. Ale jsi nějaký akční. Co to tady zkoušíš na mě? Jsi minule nechal vždycky mlátit. Oni se umějí nabíje, to mě to nikdo neřekl. Jak se to dělá? Rychle doklikat. No, ale tohle to mi taky nikdo neřekl, ale hlavně, že to umím. Vysazovat držku. Uf. Radši už se nebudu dobíjet, nebo se vysadím. Tak. Jemu jsem vysadil vědomí a hotovo, vyděláno, paráda. Takhle by to mělo fungovat, sice teda jako už si dovoloval. Kolik mám? 30, paráda. Podíváme se jenom tak, tam nakouknu do ringu, co se tam děje. Blbec. Asi tady jenom takhle připravím prachy a 10 000 můžu
utratit, takže jdu trénovat. Tak. Podíváme se takhle zezadu. 10 000 můžu utratit, to je 25. 10. Tohle. A tady můžu mít jenom automatický, nemůžu žrát manuálně. Takže to jsou vitamíny. Vemu si vitamíny za 10 litrů. To mě boostne. No jo. 80% obě věci. No a doufám, že je tam pořád ten samej. To prčit, ženská. S tím jsem nepočítal. Co teď budu dělat? A když tam vlezu teďka znovu, bude tam někdo jiný? Nebude, sakra. Tak já se ještě jdu vytrénovat za 500. Tak, během tréninku tam se vymění boxer za nějakou lamu. Nakouknu. No, tak se mi to líbí. Heh, takže na to nevyzraju. I když on si dovoluje vlastně, sakra. Za chvíli mu to začne vycházet. Já jsem sadil 21 litrů. Jestli zase o všechno přijdu. Doufám, že ne. Tak. To jsem nechtěl. Aha, v pohodě. Možná trochu lepší je, ale já jsem lepší ještě víc. Ty si budeš nelegálně nabíjet. Masakra. Co to tady? Co to tady točíš? Blbče. Lehni. To je dost. Rychle naplnit. Sakra. Lehni znova. Byl zhůru nějak moc rychle. Mně se to vůbec neléčí. Jež. No, a už tam zůstane. No, bál jsem se teda. Ale vyšlo to. Všechno je v suchu. No, já mám 40 tisíc, no, můžu vytrénovat. Podíváme se jenom, tak nakoukneme, co tady bude na mě číhat. No jo, tak tam bych stejně nevsázel. Takže můžu utratit 20 litrů. Uděláme se na trénování. Nevím co s prachama, ale 25 je furt ještě moc na mě. Dáme si tady činku, ale na automatiku. No, 17% síla. Nakouknu. Já jo. Já se neznám. Radši se sám sebe bojím, takže jdu ještě trénovat. A kolik jich zbývá? Už jenom 5? Se ještě tady trénuji někde něčím. Že bych si dal ještě tu sílu. Bych potřeboval spíš nějakou rychlost. Ale sílu. Dáme si ještě sílu. Tak price. Ježišmarja, tak tam nejdu. Fialový. Počkat. Protože je to teďka barevný tečinka. Nebo to bylo vždycky. To je jenom z jedné strany. A... zajímavý. Počkat, tohle stojí 2. Tohle stojí 5. Tak si dáme tohleto. Tak. Zkušenost 91%.
Doufám, že tady bude teďka někdo zabitelný. Ale ne, ale tohle už jsem sejmul. Ale já se obojím. Jestli on bude lepší. Nevím, jestli na to mám sadit 20 litrů. To se mi úplně nechce. A vsadím jenom 10. Když tak to nebude tak hrozný ta prohra, a když tak bude dobrá výhra. A potom už bych to měl, mohl všechno protrénovat. Zase bych to nemusel všechno utrácet, no uvidíme. Aspoň se tady podívám, tady u toho jsem myslím neviděl taneček. Takže to musíme přežít pianistu. A já ho nebudu tady čekat, než tam nic neudělá stejně. Au. Když nejde. To jsme si nedomluvili. Tak, takhle tady máš čekat. Ještě krásně sejmu. Teď se nabije. Ne, zhebne. To je ta lepší varianta. No, to by mělo být snad v pohodě, i když náhoda se může stát. Tady trošku se doléčím. To jste čekal, co? Tam tak přilítnu. No, tak nakonec to bylo v klidu. Kolik mám peněz? 41. Já si dám to nejdražší, potřebuji vyzkoušet nutně. Počkat, podíváme se jenom tady, jak to tady vypadá. Kdyby tady byla nějaká lama, tak si ještě vsadím maximum. No, lama tady není. Takže já se tady vytrénuju, protože chci vidět, jak mě to vyboostí. Tady ten maximum. Za 25 tisíc. No jo, síla 42%, zkušenost 100%. Ta stamina 7%, sakra, tam nějak nejede. Se dělá si těma levnýma na začátku. Tak jak to tady vypadá? Už jenom 4 mám porazit. Lama, sadíme max. Jenže teďka jsem vypustěný. Teďka mu jednu prdnu a je po něm. Kseukaš. Ne, teda radši se neukazuj. No počkej, až na tebe šáhnu, ty ještě nevíš, jakou mám sílu teďka. Jakože by mu to... Že by mu to nějak extra bralo. Já se úplně nepoznávám. Ještě žije? Aha, já jsem myslel, že bude padat. Ta stamina je asi ta modrá čára. Ježišmarja. Aha, on měl málo. 17 sekund, ještě bych ho mohl dodělat v tomhle kole, ne? Tak, a je to. Dotancuj. No, za chvíli to budu mít. Bych si mohl dát boj s nějakým tím Yokozunou, nebo co to tam bylo. Aby jsme viděli někoho novýho. Takže já se jdu vytrénovat. Ještě sílu dáme. Kolik mám peněz? Kde to mám? 34. To na to nemám, na to nejdražší. Tak já si dám tady něco, tohle třeba. Levný, to mi zvýší něco jiného. Možná. No, možná taky ne. Jak to vypadá tady? Ženská. Už jsem zabil, na ní si vsadím maximum. Pak sežeru ještě jednu pixlu,
tomu největší. No a pak už tam bude konec šampionátu asi. Já bych čekal teda, že už mám, když mám o 50% větší sílu, že prostě praštím a ubyde jí polovina, nebo něco takového. Že bych v tom viděl nějaký rozdíl úplně velký, to se taky říct nedá úplně. Ještě žije? Tak. Nebo jestli je ta síla v něčem jiným, třeba jestli rychleji můžu doplňovat životnost, to je asi blbost. Tak, rovnou si zase ustel. Hotovo. Vyřízeno. A vyděláno. Jdu si koupit pixlu. To nechci, tuhle chci. Za 25. Mňam. Jak to vypadá se sílou? 57. Dobře. Ještě dva mám porazit. Tak teďka si můžu zkusit porazit někoho novýho, jenže na toho si nevsadím. Na toho si vsadím nic. Pětistovku bych tam mohl vsadit, tak. Uvidíme, co to bude zač. A sakra, on má větší dosah. 80, a jenom 73. Ježiš, jaký tlustej. Au. Čekáte, abych si ještě mohl změnit kameru. No. To už mám zase tu zpátky, co jsem tam měl. Počkat, jsem nevyzkoušel všechny. Tady, z prvního pohledu. To dopadne blbě. A nic nevidím. Co to dělá? To je blbá kamera. Já nemůžu dělat ty moje chmaty. Z jeho pohledu. Když tak vyzkouším až pak. Tak, no. Dám si jenom kameru a hned to jde. Teď bych to mohl vyzkoušet. Tady, z jeho pohledu. To musím dávat jako nahoru a zmáčknout. Já jsem ho sejmul, ale jsem to neviděl. Prostě vodně, ale když je to tenhle pohled, tak to je nahoru. To je vodní. A tam dám radši to normální. To je jediný, co se dá. No ne jediný, ale tady z těch na vlastní oči je to strašný. Jsem ho vyklep. Ten fialový jenom dělal podvody, že jo, protože udělal nějakou speciální útočnou věc na dálku, strašně silnou. Tak já ho rovnou sejmu, protože to je poslední, ne? Myslím, že je to poslední v šampionátu. Co se stane pak? Taky má větší dosah než já. 78, já 73. Ale je lehčí, takže se mnou jen tak nehne. On by stačilo, kdyby tohle to vykrývali, tak já jsem úplně v háji. Kdyby pochopili, že dělám furt tu jednu věc dokola. Ale to je asi díky té jednoduché obtížnosti, že si to nechají líbit.
protože většinou počítač, když na něj dělám pořád dokola nějakou věc, tak se to nechá dát jednou, dvakrát a po třetí a po další už ne. Tak tenhle je úplně lehkej. Přesně skácel. Tak. No, na to, že má červený kozačky, toho moc nepředved teda. No. A něco se děje. Mám si vybrat boxéra, který chci trénovat. No, chci furt tohle svýho, ne? Jak to, že má rank žádnej, když měl 10, 30 nebo kolik měl? Když si ho vemu. No, tak zase pojedu znova, jo. To byl jako konec šampionátu. No, zase mi zbývá 20 těch bojů. To bylo celý, jo. Nic mi to nenapsalo, nic mi to nedalo. No, kdo teda nevím, co to mělo znamenat. Čekal jsem nějaký ovace nebo něco. Ještě mi to sebralo rank. A ani mi to neodemklo další boxery. Co to má znamenat? Proč? Asi mám ještě tady ten title. Nikdo mi neřekne, proč si mám zvyšovat rank, k čemu mi to je. Nic to po mně nechce. 10. místo, bronzová třída. Tak se předveď. No tady se jmu, dostanu zase 30, že jo? Tak, dostal naloženo, si doplním doplná. Jo takhle, ty budeš uhejbat. Takhle to máš dělat. Tak. Zase doplním. Už tady je hůř. A je to. Můžu teď ještě doplňovat. A nemůžu. Jako třeba bych za to dostal nějaký bonus, že jsem skončil s plnou životností, ale to taky nevypadá. No, takže rank 10, no. Ještě ke všemu. A když to dám znova. Tak až tady mi to napíše, že co? Bojuju o 9. místo. Takže až všechny tyhle probojuju, tak budu v jiný třídě, jo? Ne v bronzový. To nevím teda. Se mi úplně nechce tady bojovat tak dlouho ještě, abych ani nevěděl proč. No to je tenhle s kozačkama. Ani nedošáhnu. Tak. Ustláno, já se ani nemusím léčit, já jsem tak dobrý. Dokud tam teda nepřijde ten fialovej s tím cheatem. Tak, doděláno. Hotovo. Tak jako ono to jde rychle, že já bych to ještě asi zkusil dojet úplně nahoru. Jestli tam teda dojedu. No tam asi nedojedu. No. Tam přijde fialovej, tady si nemůžu vybírat. Rank 9, jo. Aha. Takže předtím jsem měl 30, jo. To jsem byl jako tak blbej. Jako 30. místo. Aha. To je zajímavý. Jenže blbý je, že já za to musím platit po 2 litrech. Možná, kdybych se víc vytrénoval, tak bych měl ten rank... Furt stejnej.
8. místo. Riviera. Jde po mně. Si myslím, že se tam ne, že tam nedojedu tak vysoko. Jo, ještě. Jo, já vždycky myslím, že když on má už nic, takže už padá k zemi. On ještě s tím nicem tam žije. No, tak ty už to máš taky spočítaný. Vůbec se nebrání. Se ještě jednou zvedni, rovnou jednu dostaneš a jdeme dál. Zvedni, jednu dostaneš a jdeme dál. Přesně jak jsem předpověděl. Takže podle mě, i kdybych to dohrál, ty titly, tak se podle mě stane jenom to, že to bronz se změní na silver. A vůbec nějak to nepoznám. Ale možná by se nemohl odepchnout nějaký novej, nějaká nová postava. Protože jinak nevím teda, jak je mám odemknout. Jestli to vůbec jde. No teda doufám, že jo. To snad mělo jít, když tam je tolik... Co ty tady snad mě naběh? Pohrchante, ty jsi asi zapomněl. Jak to, že tady chodíme tak rychle? Jak jsi vždycky dopadal? Mě připadá, že běhám nějak strašně rychle najednou. Tak. Trošku se léčím. Netoč tady. A to tady nemáme čas. Tak dva pixely vyléčený. Stávej, ale jiní. Ty ještě si budeš dovolovat. Tak, jdeme dál. Tak kolik mi ještě zbývá? Asi takových 7, ne? Peníze na to mám. No jo, 7. Já furt vydělávám, jo, i tady. Já myslel, že to jenom stojí prachy. Jsem tam viděl nějakých 40 litrů. Že mám. Ježíš, někdo novej. A sakra. No. To jí bude sranda. Jednou necháme taneček, ať ty lidi tam roztažený. Co to je? From Zagreb, Croatia, wearing the blue trunks with black trim and weighing in at 220 pounds. The invincible Boris the Bear Nakama. No, tak já tady jenom tak jako normálně se procvičím. A co tenhle ten opičák? Tarzan. Jenom machruje. A tohle už dělal ten minulej. Aha. Tohle už nedělal ten minulej. Mm-hmm. Ale já nebudu tady. Co ty? Ta kamera nestíhá. Jaký moc rychlej na mě. A stejně dostane přes držku. On to tady na mě neskoušej a nech si dát. Tak, ještě jednu. Pojď. Tak, lehni. Já se trošku vyléčím teda. Trošku mě... Pocuchal nervy. Nejspíš být tak rychle, musíš počkat, až se natáhnu.
Takhle, no. Tak. Léčíme jeden pixel. Tak. A je to. Machroval, skákal tady jak Tarzán a k čemu mu to bylo? Takže to jsem na šestým. Já mám 45. Já se vyléčím. Vytrénuju se tady něčím, nevím teda čím. Musím tady tu druhou pixlu. 100%. Protože mám moc peněz. Co bych to využil. Nevím teda, jestli mi to k něčemu úplně je. Asi ještě co si tady koupím. Tohle. Ale manuál rozhodně ne. I když tady to bylo docela jednoduchý, jak stejně mi to nešlo. Tak, jak to vypadá tady. Kolik mám peněz? 30. Podíváme na statistiky. 64% síla. Dám si činku. 64% síla. A teď bude kolik? 71. To jde. Musím mu dát ještě jednou. Jsem pořádně nabušený. No, cvičíme činkou. 77. Stamina 10 taky stoupá trošku. Dáme si titul. Aj. To je ten cheater. To se budu muset krejt. A já to stejně nevykryju asi. Tu silnou ránu. Podíváme se na taneček. Co tam bude dělat. Já se zase protáhnu, nasadím si trenky. Já jsem si nenasadil trenky tentokrát. Dělá po každý něco jiného trošku. Toto je vymakaný. Tohle vypadá jak skříň teda. Koukne na hodinky. Nebo si čuchák pod paží, nebo co to dělal. Já jsem se jenom zkoušel, čím se kryje. Že ty budeš dělat. Tak se chci krejt. Ty budeš dělat cheaty. Kročí dál. No, koukám, že to byla asi minulá jenom náhoda. Tak. Vyléčíme. Když to je blbý, já nemůžu jít pryč a během toho se krejt. Já můžu jít pryč jenom když se nekreju. Vyléčíme jeden pixel, to stačí na něj. Tak to se ho bojím, jo. Kvíla mi. Když nečítuje, nemá šanci. No. A je to. Mám 22 tisíc. Tak jdeme ještě na title. Ještě ten tlustěch, ten japonský, by tam mohl přijít. To, s tím jsem ještě nebojoval. Co je tohleto? Styleto. S tím jsem taky nebojoval. Asi. Má účes jak podle Castrolu. Nevím, jestli se mám dívat na taneček. Asi se na něj vykašlu a rovnou mu dám přes držku. Nějaký pepek námořník nebo co? Myslím tě. Pojď tady na volnou. Na volný prostranství.
Ty ruce je opravdu jak pepek. Co to je? No docela mi ubral. Musím léčit. No, on bojuje a dokonce se nenechává zmlátit, ale klidně i bojuje. No to nejsem zvyklý. Jedna rána, ale lehne. A nebo já taky lehnu, sakra. Dvě rány. Tak. Já chci využít šanci, dokud si mohl. Takže ten je taky zametený. No a ještě ten sumec. Toho bych tam chtěl potkat taky. Párkrát se tam objevil. Já se teda ještě vytrénuju. Musí činku ještě. Ještě jednou, když už jsem v tom. Tak už mě zbývají porazit jenom 4 bojovníci. Vypadá to, že by to mohlo být. Ženská. Bílá ženská. Ona je teda černá. Ale vlastně, že je bílá. No. Já nikdy nevím, čím se kreje, sakra. Já se... No, R1. Co tady? Vypadá jak nějaká roztleskávačka s těma sněhovýma koulema na rukou. Jak to vypadá? Počkat, něco mi to připomíná. Jakou hračku. Jo, ovci. Hračku plišou ovec. Nějaká taková hračka měla takovýhle nohy, ne? Takový bambule. Tak. No, to jsou... triky, jak zrostlé stkávaček, opravdu. No, ještě bude vstávat, jo, ještě nemá rost. Tak teď. To bylo rychlý. A za chvíli budu mít stříbrnou třídu určitě. Doufejme. Jestli tam nepřijde sumec a nevyklepne mě. Dáme si další, už jenom 3. No a zase někdo novej. A ten má velký dosah. 99. No. Nevypadá moc příjemně. Asi se podívám na jeho taneček. Za ním někdo nezavřel dveře. Co to je tohleto? Svítěj do tmy. Tohle taky. Teďka si doufám natáhnu trenky. To budu potřebovat. No, teď jsem si natáhl. Teď je to dobrý. Teď jsem spokojený. No, teď se předvede ten dlouhoruký. Co to je za vyžli? Musí hned natáhl. Nějaký běžec, ne? No zase si ji natáh. On se zbije sám, ještě než začnem. Jo, machrovat budeš. No tak to ne.
Au. Merle, viď? Takhle se to dělá. Ti to musím ukázat. Tak. Prosím. Tak, no to trvalo to. Ale vstalo rychle teda. Tak si zase rychle lehne. Tak. Tady to bylo rychlý. A teď si usteleš navždy. Tak. Hlavně, že tam machroval. No a teďka už bude zbývat jenom. Budou zbývat jenom dva. Takže já se jdu ještě vytrénovat, skočíme na činku. Tak. Kolik máme sílu? 93. No, asi tam skočím ještě jednou. Devadesát. No. Tady jsem maximálně silnej. A hele, zase někdo novej. Bruce Blade. On má helmu, to neplatí. Má výhodu. To je zase nějaký podvod. A novej ring? Heleme se, je tady víc lidí. Už nejsou vidět. Ani. A zavřeli dveře za sebou. Podíváme se na to. Na taneček, jestli si budu natahovat trenky nebo ne. Bych řekl, že ne. To je nějaká jiná animace. Už jsem si je natáhl asi všetně dobře. Hm. A co ten druhej? S tou helmou. Podvod. Si taky natáhl, oni se tam zabíjejí prostě na začátku sami. Co to má za pempr slustý? Já chci taky brnění. Vypadá nějak silně. Se mi nechce líbit. Byl podběrák. A? Tohle jsem na něj zkoušel já. Otočku. Otočku umím. Ale on mě mlátí a nic mi to skoro nedělá. To bude asi tou sílou. Tak na tohle je asi dobrá ta síla. Já myslel, že mám sílu jako na útok a ono je to asi na obranu. Na výdrž. Protože on tady do mě buší jak do pytle a nic. Já ani nemusím léčit. Tvoje otočky, prosím tě. Hele, kdyby si uhnul, tak tě takhle zbiju. Co to? Mně to nic nedělá. Jako dobrý, jo. Snaží se, ale třeba umře stářím nebo něco. No. Ještě vstane. Vyléčím si pixel. Tak ho dorazím. Tak, a máš to. No a bude tady poslední. Kolik mám peněz, že bych si ještě něco natrénal. A to už je všechno, aha. No a už mám třídu silver. A hele, sumec je tady. A si ho můžu vzít. Bronzová třída. A já jsem tady úplně vytrénovaný. 27 vítězství. Silm sumce. Uvidíme, co to udělá. Trénovat ho nechci, já si chci dát jenom tady
o cenu. Nebudu, ale vsadím tu pětistovku. Jenže já tady s ním asi nebudu mít můj speciální chmat, takže asi můžu prodat. Kouká teda nějak divně, ten můj. Ale má větší dosah. Schválně, zkusím. No tady nevypadá tak tlustej tolik. Pomalej je teda pěkně. No taky dává nějakou velkou pěsťovku. No. Co tady? No má nabito. Můžu břichem utočit. No, ne po mně. Jak se zaklepala celá ta arena, když spadnu. To je Pepek, hele, jsem ho nepoznal ani. Ježíš, zase nabíjí, žere špenát. Tak, lehni, já si tady trošku nabiju, aspoň 3 pixely, 4, 5. Co to bylo? Takový extra odlet. Mám plovoucí břicho úplně. A tohle to je ten můj speciální útok. No, to taky docela zabírá trošku. No. Ale nemá to takový dosah, bych řekl. Není to tak silný. Ježíš, on ještě žije. No, stačilo to na něj. Ježíš, on žije ještě. No, konečně. On se raduje. Co tam zbourá všechno? Až se z toho zamotal. Co to je? No, to je dobrý. Já si to uložím. Jsem tady vyvinul takovou složitou aktivitu. Viděli jsme asi většinu bojovníků. Co jsem tady ještě nevyzkoušel, co tady šlo. Asi všechno. Arkádový mod. To bude normálně boj jenom bez toho, aniž aby to byl šampionát. Já si teda ještě vrátím zpátky ten obraz, abych to měl do příště nastavený správně. To máme transformaci. Ne, tohle špatně. Proč se to nepřeplo? Tak teď. Dělalo to něco? Tak. No tak nakonec jsem se pobavil teda. Docela dobrá hra. Já jsem myslel, že to bude nějaký realistický box a nějaký hrozně prkenej. Ale tady už na začátku mě překvapilo, teda úplně na začátku, když tam byly ty animace, tak mě překvapila ta groteskní karikaturní grafika. Ty držky úplně šílený, ty přehnaný ksichty a všechno. Tak to jsem si říkal, že to bude nějaká pakárna divná. Splácaná. Ale nakonec to do toho docela sedlo. A co mě nejvíc překvapilo, tak to byly ty animace, které jsou úplně boží. Jsou dlouhý, různý, všelijaký. A úplně plynulý. Tam asi, já nevím, to studio si asi pořídilo motion capture a chtělo ho využít na maximum, tak tam nasnímali všechny možný pohyby, které šly a nacpali to do toho. Protože tam, jako třeba když mu dám poslední ránu, tak on se tam motá ještě, já nevím, 5 sekund třeba, nebo ještě díl. A přitom už je dávno po něm, jo. Takže normálně by mohl hned spadnout, ale on se tam ještě tak jako pomotává a pak všechno, pak teprve upadne a je po něm. Takže to je úplná bomba. A nebo to natahování trenek a tak, že jo. Jsem si myslel, že to bude pořád stejná animace, že ty trenky natáhnu po každý.
Ještě je to takový jako nenápadný, jako že to skoro ani není poznat. Ale pak je to zase úplně jinak. Takže co se týká animací, tak úplně super. A vlastně celkově je to takový jako v pohodě úplně hra. Akorát samozřejmě já jsem to hrál na nejlehčí, takže jsem to všechno odehrál na jeden úder. A to je nuda. Ale zase to nebyla úplně taková nuda. I tak. No ale stejně, jako když bych to hrál na těžší obtížnost, tak tam už bych viděl trošku problémy v tom ovládání, protože já jsem se... Ono je tam docela dost chmatů. I když to v tom té konfiguraci ovladače jsou jenom vlastně levej hák, pravej hák, nějaký horní a potom to samý a dolní. A potom ještě blokování nahoře a dole. A to je celý. Ale ve finále to ještě se to kombinuje s tím, na jakou stranu já dávám. Když se třeba blokuju a dávám od něj, tak se takhle zakloní. Když k němu, tak se zase nějak předkloní nebo co dělá. A když ještě nahoru nebo dolů, tak zase to dělá něco jiného, se vyhejbá. A když nikam, tak jenom se kreje. No a stejně tak i s těma útokama. Takže já můžu mlátit, mačkat jedno tlačítko a do toho dávat ještě šipky nahoru, dolů, doleva, doprava. A to dělá pokaždé něco jiného. A pak ještě ty speciální kombinace. Jak jsem dělal ten speciální úder, to bylo... K němu od něj, myslím, a zmáčknout. Trouhelník. A když se to udělá obráceně, tak to je zase kombinace k něčemu jinému. A ještě je tam potom ten speciální to nabití těch pěstěvek, ale to nevím, jak se dělá. A samozřejmě s těma dalšíma tlačítkama to bude ještě další hromada úderů. A ještě kdo ví, kolik je tam těch tajných pohybů všelijakých, těch kombinací. Takže nakonec je to docela složitý. Ale něco z toho to tam potom komplikuje, protože já když se chci krejt, abych třeba chtěl přiběhnout k němu, praštit ho. Navíc je to takový trošku neobratný, že je to takový pomalejší. A pak se rychle krejt a třeba zdrhnout. Ale to nejde, protože já když se kreju, tak nemůžu utíkat. Protože když se kreju a chci utíct, tak dám na nějakou stranu a to už dělá speciální zase úhyb, místo abych utíkal. Takže já bych si to představoval tak, že prostě zautočím, budu se krejt a zdrhat nebo něco takového a hlavně rychle, že dám pěstovku a rychle uhnu. A ono jak to dává tu pěstovku pomalejš a ještě utíkat můžu jenom když se nekreju a tak, tak je to takový komplikovanější. Ale na to easy to nebylo potřeba dělat. No. No ale celkově mě to překvapilo, že je to taková srandovní, je to pěkně je to udělané. Ty animace superují. Všelijaký útoky. Takže paráda, ještě tam můžu trénovat. Je dobrý teda, že to nemusím, některé ty tréninky, ty byly šílený. Tam 6 kombinací jsem měl a měl jsem dělat vždycky tu kombinaci, kterou mi to ukázalo. A ještě tak rychle, jo, takže to jsem vůbec nestihl. Ale zase je dobrý, že si tam můžu dát automatiku a ono to udělá samo. Když tohle nechci řešit. Takže za mě paráda. Dobrá hra docela. Taková zvláštní, ale dobrá. Takže já to vypínám. Tohle je zřejmě intro úvodní, který už jsme viděli. A půjdu vylosovat hru na příště. Což máme tady. A máme tady nějaký změny, nějaký novinky. Robert Vankes podpořil znova, takže získá dalších 30 posílení platformy Mega Drive. Díky za podporu, je to super. A potom se vrátil Mike s podporou NESu, taky 30. Tak už je zase tady, už má zase tady tu elektrárnu zadarmo. Už se mu přestalo chtít platit asi za elektriku zase, tak už má zase zadará. Já jsem si to zabrat já, dokud to bylo volný. Takže děkuju za podporu. A já rovnou odečtu jedno posílení. A NES je tam 3x zase. Parádně posílený. A jdu ho vylosovat. Teda NES nejdu vylosovat, ale možná, že jo. Uvidíme, co tam padne. Takže z čeho budu hrát příště? Mega Drive. To bylo tak jako nerozhodně mezi automatama a Mega Drivem. Takže
To je vlastně zabralo posílení možná. Megadrage máme tady. Počkat, ještě z toho PlayStation musím vymazat rumble. No, tady ono to má ještě druhý díl. Tak. Tak a co pak to bude z toho Mega Drive? To bude asi nějaká pěkná graficky zpracovaná hra, nějaká plošinovka určitě. Doufám, že to nebude mít velkou grafiku aspoň. Punisher. Tak to bude mlátička, jestli je to ta samá hra. Asi určitě jo, to je na všech platformách. Punisher je to samý asi. To znám z automatů. To je to pěkný, těžký. A tady to bude asi taky pěkný, možná to bude trošku lehčí, takže dobrý, třeba se i někam dostat. Takže uvidíme příště. Čeká nás, myslím si, jestli to nebude nějaká splácaná hra, ale u toho Punisheru si myslím, že ne, že to bude něco lepšího. Taká lepší konverze. Takže dobrý. Jsem na to zvědavý.